strana 6, cvičení 3. To je o zaokrouhlování a před tímto cvičením jsou žluté rámečky, na kterých si zaokrouhlování připomeneme. Zaokrouhlování na desítky. Čísla, která mají na místě jednotek jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, zaokrouhlujeme k desíce nižší, takzvané zaokrouhlování dolů. Ukážeme si to. 244, Zajímá nás, co je na místě jednotek. Čtyřka. Tu zaokrouhlujeme dolů, čili k nižší desítce. Která desítka je nejbližší před 244? 240. Takže 244 rovná se přibližně 240. I trojku můžeme zaokrouhlit na desítky. Trojku zaokrouhlujeme dolů, protože patří mezi tato čísla. No a co je desítka předcházející? No to je 0. Takže 3 rovná se přibližně 0. Čísla, která mají na místě jednotek 5, 6, 7, 8, 9, zaokrouhlujeme k desítce vyšší, takzvané zaokrouhlování nahoru. 6 zaokrouhlujeme nahoru, nejbližší vyšší desítka. Je 10,6, rovná se přibližně 10. Další ukázka 128. Na místě jednotek je osmička, zaokrouhlujeme ji. Nahoru k vyšší desítce nejbližší vyšší desítka je 130, takže 128 rovná se přibližně 130. Celé desítky se zaokrouhlením nemění. 40 rovná se přibližně 40, 870 rovná se přibližně 870. Tak to bylo připomenutí zaokrouhlování na desítky a nyní zaokrouhlování na stovky. To je podobné, jenom nás bude zajímat jiná cifra. Čísla, která mají na místě desítek, 0, 1, 2, 3, 4, zaokrouhlujeme ke stovce nižší. Tak si to ukážeme. Tady nás bude zajímat to, co je na místě desítek. Zaokrouhlujeme na stovky. To je čtyřka. Zaokrouhlujeme dolů, čili ke stovce, k nejbližší stovce, která tomuto číslu předchází. To je 400. 447 rovná se přibližně 400. Pozor na stovky, můžeme zaokrouhlit i šestku. Tato na místě desítek nemá nic, nula tam je, čili zaokrouhlujeme dolů, no a nejbližší nižší celá stovka je nula, takže pokud šestku zaokrouhlujeme na stovky, 6 rovná se pli, přibližně nula. Čísla, která mají na místě desítek 5, 6, 7, 8, 9, zaokrouhlujeme ke stovce vyšší. 183. Zajímají nás desítky, Osmičku zaokrouhlujeme nahoru k vyšší stovce. Hledám nejbližší vyšší stovku. A to je 200, takže. 183 rovná se přibližně 200. 566, 6 zaokrouhlujeme nahoru, nejbližší celá stovka 600. 566 rovná se přibližně 600. Celé stovky se zaokrouhlením nemění. 400 rovná se přibližně 400, 100 rovná se přibližně 100. Tak, to byly. Takové opakování a jdeme na praktický příklad. Zaokrouhlete. Takže tady máme vždycky nějaké číslo a máme ho jednou zaokrouhlit na desítky a potom zaokrouhlit na stovky. Takže 316. Pokud chci zaokrouhlovat na desítky, zajímá mě to, co je na místě jednotek. Je tam šestka. Šestku zaokrouhlujeme nahoru, čili k nejbližší desítce nad 316. A to je 320. Pozor na stovky. Mě žádná šestka nezajímá. Mě zajímá teďka to, co je na místě desítek. Tam je jednička. Jedničku zaokrouhlujeme dolů, čili pátrám po stovce, po nejbližší stovce, která je před číslem 316 a to je 300. Tak, ještě jedna ukázka, potom už budete vy. Pokračovat. 178 na desítky. Zajímají mě jednotky. Osmičku zaokrouhlujeme nahoru. Nejbližší vyšší celá desítka. 180. Zaokrouhluju na stovky. Zajímá mě desítka. Sedmičku zaokrouhluju nahoru. Zajímá mě nejbližší vyšší celá stovka. 200. Tak, a jak jsem upozorňoval, teď už budete vy. Máte papír, máte tušku, přerušte si na chvíli video, dodělejte tuhle tu tabulku, no a za chvíli si to zapněte znovu a já vám ukážu výsledky. Takže 3, 2, 1 teď vypnout a počítat. Tak, nyní jste si zapnuli video, opět zpátky, no a porovnáme si výsledky. Tak já si nejdříve zkontroluji, jestli jsem vás. Nebal hamutil, ne, umím to. Tak, jak jste udělali 232? Na desítky. Dvojku zaokrouhlujeme dolů, čili nejbližší nižší desítka před 330, 232, 230. No a trojku u zaokrouhlování na stovky zaokrouhlujeme taky dolů, takže 200. Tak, a vy jste si to už mezi tím všechno pěkně zkontrolovali. No a jestli máte všechno dobře, no tak umíte zaokrouhlovat na desítky a na stovky